Posloucháte Odpolední klid Martiny Kociánové, posloucháte Rádio Frekvence 1. Dobré odpoledne, milí posluchači. Můj dnešní host si dlouhou dobu dělal legraci jen z našich sousedů a byl nám tím ale hodně, hodně sympatický. Ale to, jak nám je sympatický, doopravdy prošlo zkouškou až v době, kdy si začal dělat legraci z nás samotných. A vzhledem k tomu, že jeho talk show je stále nejen očekávána, ale hlavně velmi, velmi sledována, je vidět, že od něj sneseme i ten pocit, že jsme mu občas k smíchu. Můj dnešní host je Milan Markovič. Dobré odpoledne. Pozdravím vás, dobrý den. Já vám moc děkuji, že jste absolvoval to martýrium těch hraničních přechodů a pasové kontroly a podobně. Prohlíželi vás moc? Ale nie, oni už ma poznajú a vedia, že je to beznádejné. Ja som na pašovanie strašne slabý. Neschopný. To mi připomíná, jak ten pán cestuje a nastoupí celník a on se probudí a on mu říká alkohol, cigarety, nějaké porno, tiskoviny. A on říkal, ne, nepotřebuju nic, všechno vezu. No tak to, já ještě hodně si zdriemnem a je to nebezpečenstvo takéhoto jednání, ale keď som za volantom, tak většinou nespím. Musím říct, že dneska mám hosty dva, protože pan Markovič přišel se svým, jak říká, teď už asi 3 měsíce naprosto stálým průvodcem, Benjaminem. Ano, ano, je to taká potvora štvornoha, strašně veľa radosti i starosti je s tým, ale on už začíná být taký skoro člověk, už je vychovaný. Je. Možno v některých případech ještě lepší. Pohled má hrozně vnímavý a jak musím teda říct, je to že... pes, pardon, to jsme nepovedali, bys někdo myslel, že... Je to pes, no Benjamina, Benjaminka by bylo takové divné, to se ani nepoužívá. Tak ale čtyři nohy má žaba třeba, aby to... si něco jsme nepovedali. To je pravda, mohla to být taky kočka. No. Proč by nemohl být kocour Benjamin, to vím. Pane Markoviči, vy se pohybujete na hranici. Teď nemyslím ani na hranici humoru, ani na hranici vkusu, ale na hranici skutečně československé. Neustále přebíháte, přijíždíte. Ve které části se vám lépe čerpá materiál pro vaši práci teď? Mám na mysli satiru. No tak do nedávna, to na to je ľahká odpověď a dosť predvídateľná, do nedávna to bolo viac Slovensko, teraz ste sa trošku polepšili. A co my neuděláme pro to, aby ste měl materiál? Mne to a neskôr došlo, že to robíte kvôli mne, ale teda všetka vďaka a úcta k vám, ono já vás musím samozřejmě doplnit, že aké hovoríte, že si robím žarty alebo legraci, teda nielen z domácích pomerov, ale aj zo susedov, najlepšie z tých, ktorí mi rozumejú, samozrejme, tak na to potrebujete mať partnera, tak potrebujete mať niekoho, kto si tie žarty znesie zo seba, kto to vie natoľko zobrať športovo, kto má natoľko zmysel pre humor i pre seba iróniu a to, ako vidíte alebo sledujete u nás trošku už ako mizne, takže som rád, že ste ostali. To už říkal i Mozart, že ten věděl, že mý Pražané mi rozumějí a já bych to nevztahovala jen na Prahu. No, tak s Wolfgangom se nepoznáme osobně, ale zřejmě mal něco pravdy. Taky byl na tu improvizaci. Ano, ano, mal šikovnější prstíky trochu. Já akurát, že toho psa udržím. No, ale pokud slyšíte nějaké rány, tak to se jel Benjamin likvidovat z zařízení, které mu neustále vyhrožuje pan Markovič, říká, nech toho, bude to všechno platit slovenská vláda a pes ne to pochopit. No, on je také krížení na psa s bobrom, alebo on se všechno podhrýza, podmínovává, takže nevím, dokolkej budeme vysílat. Proč jste se nepřestěhoval do Čech, jak to udělali mnozí vaši kolegové? Já si nemyslím, že je na to nějaký pádný důvod, alebo vůbec důvod. Ale určitě jste to zvažoval. Já si myslím, že určitě vám to blesklo hlavou. No, to tak, jak blesklo, tak hned zahrmelo. Už vám to podsouvám, tak... To sama každý býtá. Dokonce by se neverili, koľko ľudí, ktorí neveria, že nebývám, nežijem v Prahe. A hovorím, ja som tu raz za 2 mesiace. A keď sa ozve Kociánova, tak teda častejšie. Ale to som vám teraz priťažil určite. No a nemyslím si naozaj, že by bol dôvod tomu, aby som tu žil na stálo, protože no, jednak si myslím, nevím, či je to pravda, že jsem pro české kraje zaujímavý dovtedy, kým nejsem Čechom.
A to asi ani člověk nemůže být, když se narodil jako, já nevím, Slovák, alebo Maďar, alebo Uruguayec, to nemůže být z ničeho nič jiná národnost. Nehovorím, keby šlo o stav nějakého akutného ohrození, no tak to by byl asi azyl z núdze, ale já při tom všetkom, co je u nás možné, tomu nevěřím, že by k tomu něčemu došlo. Mně to připadá, když to takhle říkáte, že jste opravdu jako takový ten rodověrný Slovák. Nejste třeba taky světoobčan? Máte pocit, že byste se aklimatizoval dobře třeba i kdekoliv jinde? Já si to sebe myslím, že ano, ale nemusí to být pravda. Člověk přece se len nejako, bez nějakého sentimentu vrací asi tam, kde vyrástol a kde pozná lidi a krajinu a já nevím čo. Ale věděl by som hoci kde jinde žít. Mně se strašně páčí na Morave. Trošku viac jako v Česku, vám povím pravdu. A já to vám rozumím. Myslím, že je to dost pochopitelné. A ta srdečnost těch lidí a tak je velmi podobná jako těch na Slovensku, čo vždy bol jeden z nejsrdečnějších, nejpohostinnějších národů, kým ho nezblbla politika. A já doufám, že se zase z toho dostane. Milí posluchači, posloucháte Odpolední klid na rádiu Frekvence 1. Jehož dnešním hostem bude až do 15 hodin Milan Markovič. A pokud se na cokoliv chcete zeptat, tak volejte na číslo 24 501 401. A zdůrazňuji, že tak neposedný opravdu není jenom Milan Markovič, ale jeho přítel. Hlavní roli dnes. Pane Markoviči, vám, myslím si, často už kladou otázky ani ne tak jako satirikovi, ale tak trochu jako prognostikovi. Já jsem si všimla, že prostě vás hodně, jako berou vás jako jakéhosi odborníka na politiku, na politickou situaci slovenskou, na politickou situaci v Čechách a hlavně na vývoj. Tak já bych v tomhle případě na to přistoupila a vlastně se můžu zeptat, jako včera náš pan prezident se už vyjádřil v tom smyslu, že naše politická situace už má jisté parametry Kocourkova. Ale zase na druhou stranu musím říct, že stále ještě nezahajujeme zasedání vlády s pěvem některé oblíbené písně Václava Klause. Myslíte si, že na to dojde ten prost? No, já si myslím, že se doškolíte. Já tak či tak mám podozřeně, že strašně sledujete tu našu scénu. Vy jste takový náš starší brácha teď, no, my to okoukáváme. Já nevím, no, ale zkrátka, zdá se mi to nějak infekčné. Máte pravdu v tom naozaj, že sa ľudia na mňa obracajú tu ako na politologa, tu ako na ekonóma, tu ako na historika či prognostika. Samozrejme, veď, že ničomu z tých vecí do dôsledku nerozumiem. Každý z novinárov, to poznáte sama podľa seba, ja tiež mám korene kde si tam, alebo ja neviem, z nejakých takých bavičov, ktorý má na starosti nejakých hostí, nikdy nemusí byť odborník, mal by byť, to nám hovorí teória, dobre informovaný spoločník v každej tej oblasti. No tak neviem, či som dobre informovaný, snažím sa byť informovaný, ale nikdy nie natoľko, aby som tým ľuďom mohol vyhovieť, aby som im povedal, vidím město veliké a bude tam pokoj, alebo já nevím, to jsou přece samariny samozřejmě. Takže naozaj mě tak oslovují, to jste, zřejmě to máte dobře odpozorované, zjistěné všetko a bojím se, čo ještě všetko máte na mě zjistěné, ale vyzerá to tak, že nakonec těch lidí vždy zklamem, když jim povím, že vím o tom tolko, čo každý, kdo sleduje televizi, pozerá noviny a tak. No, jenomže já mám pocit, že přesto jste informován trochu víc a mnohdy i od zdroje, ale mám pocit, že si ty srandičky naše, takové ty hodně dobré, můžete dělat jenom u nás. Říkáte, neodstěhuji se, dokud k tomu nebude akutní důvod, ale nevím o tom, že byste měla třeba nějaký takový pořad na slovenské televizi. No, nie, to ako sem tam vtipne tvrdím, tak tam by som sotva mohol aj počasie uvádzať, pretože keby som povedal, ja neviem, tlaková vlna od západu, tak by ma asi vyhostili. My sme teraz trošku na ten východ a než
že by som nemohol povedať, ale mimo tých tam masovo-komunikačných prostriedkov, respektíve mimo televízie, sem v tý, opozičná tlač zase nie je až v takej menšine, že by sa nedalo. A mám dosť javiskových programov, takže tá televízia je mocnejšia a sa osloví každého, kto ani pety nevyťahne z domu, ale ten, kto chce, tak ten ide, ja nie som síce nejaký meetingový typ, takže nerobím takéto veci, ale v mojich programoch, či už víte, nevyzývajte sa prosím, alebo viac o tie, ktoré už trošku mapujú tú spoločensko-politickú scénu, to znamená na Slovensku je to Večer Milana Markoviča, pozostatok tej televíznej show a v Čechách a na Morave zase zo Žikmej plochy, ktorá je takým výberom z tých úspešných, ja neviem, pesničiek, ktoré boli už tu na televíznej obrazovke a jednak reagujú na nejaké novinky, tak samozrejme, že tam všade pred tými, čo ja viem, 300, 400, 500 ľuďmi to povedať môžem a ľudia sú strašne radi, viete, to, tá politická satira je vlastne len na to, aby niekto za niekoho niečo povedal, pretože ľudia, prostý občan to nevie, alebo nechce, alebo dokonca nemôže. Takže my sme asi tým ventilom, čo teda vypustí trošku tej pary, aby prišiel ten občan domov a už bol spokojnejší, že ten blbec to povedal za neho. A treba ten večer nezmláti ženu, no. Ja neviem. Ale myslíte si, že vydržíte vlastně v tom prostředí, ve kterém jste? Já vím, že ta situace, že jste jakoby pro nás hodnotnější tím, že tam jste a že vám všechno zakazují. To je takový, ten našinec má pocit, že v tu chvíli, jako my jsme ti demokrati, když vás teda necháme pomluvit Slováky, v podstatě, když to takhle řeknu, jo. Ale zase na druhou stranu je pravda, že když jste několikrát se hodně, hodně navážel do naší politické scény, tak se to nelíbilo. No, ale nejak sa to nepertraktovalo verejne veľmi. Ja si myslím, že so zaťatými zubami, ale trpí sa to. Ja si myslím, že aj ten Kohl trebárs si príde na nejaký ten večerný kabaret a nie, že by sa mu to extra páčilo a zatne zuby a nasadí štandardný úsmev číslo 4 a zvládne to. Poďte sa, keby mne na ten môj televízny večer bratislavský boli prišli, ja neviem, z vlády alebo ktokoľvek z tých ľudí, o ktorých bola reč, mne tiež by ako dosť zbraní vyrazili z rúk, pretože viete, keď sa oni smejú na tom, čo o nich hovorím, už to tak človeka nebaví. A vlastne ja som dosť dlho robil reklamu Trbazitu v Čechách, že je u nás demokracia. Mňa sa mnohí českí novinári pýtali, pána Markoviče, tak jak je to u vás to demokracie, a kdy pak už emigrujete, a dokdy ešte môžete? Ja hovorím, čo blbnete, až vy budete tu mať takýto program, potom hovorte o demokracii. Takže ja som im robil propagáciu tým našim slobodne zvoleným a vidíte, oni s tým nejak nesúhlasili a zrušili to, takže momentálne vlastne propagujem vašich slobodne zvolených, ktorí vidíte, radši sa vymlátia medzi sebou, ale mňa nechajú zatiaľ. To je hodne dobrá pozícia, a to nevyhrožoval vám třeba nikdy niekto? To nie. Ja, nie, že by neprišiel, sem tam nejaký anonym, čo sa ku mne veľmi nedostáva. Ja mám také ako v tej agentúre dosť spoľahlivý filter a nemám prečo sa baviť s niekým, kto sa nepredstaví, či už na ulici, v telefóne alebo v liste. Ale kto áno, tak tomu odpoviem. Každému jednému odpovedám a žiaľ Bohu, stane sa možno raz za dva roky, že niekto sa vyjadri kriticky a podpíše sa. A ja s ním ochotne diskutujem a uznám, že on má pravdu v tom a on zase možno povie, že akceptuje v tomto a v tomto mňa. Ale otvorené nejaké takéto, ja si myslím, že nie som zase až tak zaujímavý, aby niekto chystal pre mňa nálože a nejaké takéto veci. To je drahá vec. To je dobře. Ale já mám už vlastně takový v podstatě jakýsi citový vztah k jednomu mému pisateli anonymu. Já jsem ještě vlastně minulý týden jsem říkala, že mi vůbec nechodí anonymy. Za tu dobu, co jsem přišla znovu, tak mi skutečně nepřišel žádný anonym. Až teda tenhle týden to přišli dva. A ona je to pisatelka, zřetelně. Byť se vždycky podepisuje mužským jménem, což mě utvrzuje v tom, že je to pisatelka, ale ten slovník a styl a ty nadávky a vůbec ty myšlenkové pochody, které tam jsou ryze ženské. To nějaké sociologické sklony, zřejmě vám to asi služí.
jako studijný materiál. Mě to docela dobře funguje, protože ona mi tam vždycky pomluví nějakou součást mého života. A teď musím říct, že jsem zjistila, že má přečteny všechny rozhovory se mnou. Sleduje asi náš každý odpolední klid. Všechny dopisy, byť jsou poslány z Ústí nad Labem, z Bílovce, z Tábora, tak všechny jsou hozeny na poště 22500 Praha. A musím říct, že málo pomluvila krysaře, takže na tom ještě zřejmě nebyla, protože tomu věnovala jenom jednu větu, jak je to hrozné, a víc se tomu nevěnovala, takže bych jí... Tak tak vám asi dneska priradí. Bych jí docela... Povím jej adresu, aby věděla. Já jsem vás odbrmenil maličko. že bychom to zkusili, ale zase já myslím, že vám musí psát zase chlapy. Ale pozrite se, ono je dost důležité, to nie je samozřejmě z moje hlavy, že lidem je z těla hostajná. To mě těž chodí, ale listy, teraz trošku menej, keď jsem účinkoval na Slovensku, samozřejmě to bylo hojnější, kde vás jedni mají za skoro pána Boha a druhý vás žádají obesiť a hneď. Ale neexistuje skoro nič medzi tým, zkrátka, neste lahostajná. To je asi hodně dobře, že? Mám dojem, že ano. No, ale tady tahle paní bych docela lahostajná už být mohla. Já bych to docela brala. Hovorím, no rozdělíme se o to po dnešku. Odpolední klid, tady Milan Markovič a Martina Kociánová na rádiu Frekvence 1. A kdo je tam? Dobrý den. Dobrý den, tady Pavel z Prahy 2. Zdravíme vás, Pavle. Dobrý den. Děkuju, já vás také. Chtěl bych říct panu Markovičovi, že si vážím jeho hodnocení situace, zejména teda v Čechách, na Slovensku to moc neznám. A chtěl jsem se ho zeptat, zda si myslí, že fláterní pan Lux už toho má dost, anebo ještě bude chvilku zkoušet svoje finty. A další prognóza a politologická rada. No vidíte, už mě zase přeceňujete trošku. Já... Přeceňuju, já si vážím vašich názorů, takže se ptám. No já vám... A navíc jste ještě říkal, že tady jako nedokážou lidi říct svoje názory, já ho říkám. Já si myslím, že už je ho dost teda. A no, ptám se vás, co si myslíte vy? No já, budete brať moju odpověď jako vrcholně diplomatickou, ale já zřejmě pana Luxa nepoznám ani tolko, čo vy. Já ho poznám velmi dobře jako hosta zo Šikmé plochy, kde s paní režisérkou Chytilovou vytvorili nezabudnutelnou dvojicu. To je další expert. Čo se týká politiky, já vím, že ho ľudia mají strašně radi. Vy se pozrite, koľko cibule mu doviezli dávno pred ministerstvo a... Je no to, čo... Ja som nedávno cibuli kupovala, bola to tragédie, teda. Včetne brambor. No. Ja jemu aj vám držím palce, aby teda ste vy, on a všetci ostatní robili tú svoju robotu tak, ako najlepšie vedia, a ja dúfam, že v tej vláde vašej by som nerobil tragédiu z toho, že sa tam dejú nejaké zmetky, ja neviem, koľku vládu už majú v Polsku od toho prevratu, a o Talianoch ani nebudem hovoriť, na to si musíme nejako zvyknúť. Viete, ako by sme boli radi, keby u nás trošku nastali pohyby vo vláde, takže to si nemyslím, že to sú len problémy pána Luxa. Vy ste trošku možno voči nemu zaujatí, možno máte, asi na to máte nejaký dôvod, a poviem vám rovno, sklamem vás, ja do toho až tak nevidím, a berem to skôr ako celok, tú politickú situáciu u vás. Dobře, děkuju moc. Za málo. Mějte se krásně. Naschledanou. Pavle, díky, hezký den, naschledanou. My jsme vůbec takový dajní hned po revoluci, to si pamatuju, že jednou pan prezident řekl, že mu došel méta v Turánu. Mi pak říkal pan Špaček, že hrad byl zavalený vším možným řepkovým. A ochutnávači si přišli na svoje, lebo vše by čo mohlo být v tom médě. Tak to víte, ale Martina, vy vlastně tu hlásíte, že je odpolední klid, a vy vlastně lidi vyťahujete s gaučou a divánou, a oni telefonují, vy robíte všetko proti tomu. Já si myslím, že podívejte se, v době mobilních telefonů a bezdrátových, jako to se dá ležet na nějakém tom otomaně a pohovce a podobně, a jenom... A zosna telefonu. No, tak to je takový ten, řekněme, pasivně aktivní odpočinek. No, ještě, že jste to zdůvodnili. A já jsem včera poslouchala koncert pana Ivo Jahelky a na závěr mě dost nepříjemně překvapilo, že tam bylo napsáno i v titulcích, a jednak to i pan Jahelka uvedl, že je to vlastně jeho poslední koncert, že už nechce, ano, že už dál nechce
hrát, protože má pocit, že, já to určitě nebudu přesně citovat, ale říkal, že je takový stav, že se určitý druh humoru už vytrácí, že v těch soudních síních už není vlastně jakoby nic, co by stálo za zhudebnění. A když jsme tady před asi dvěmi měsíci s panem Jehalkou seděli naproti sobě, tak skutečně jsme uvažovali nad tím, že Esická traverza ani Orlické vraždy se už opravdu nedají zhudebnit. No. A když tak by to bylo stejné, asi co jste vy jednou říkal, že jste měl na jedné zábavě pocit, že děláte vtipy na masovém hrobě. Takže no, asi stejný pocit má z toho někdy pan Jahelka a mně to přišlo hodně líto, protože jednak protože už ho neuslyším, že jsem ten jeho druh humoru měla moc ráda a on byl opravdu mistr slova a jednak protože já mám pocit, že se takový ten laskavý druh humoru vytrácí. Já uslyším pořád jenom vtipy o hradu a další podobné zvící, zvící proč nemůže být vegetarián pohřbený do masového hrobu a takovéhle. No. Jo, to jsou prostě... Jo, to trošku to drsně, tak, trošku to pritvrdilo, ale to nejen tu, a ono jsou to také ty krivky a výkyvy a nesla nepláš, že on byl takovej, on šel jenom hovorit jako neboštěk. Ne, já jsem se to uvědomila, Víte, o čo jde. Já ne, že by som ho nebral vážně, alebo neveril, ale to tvrdil aj Petr Janda, že už to nechá. Já vím, že to je jiná kategória, že já nevím, kto už toho chcel nechať, ono mu to nakonec nedá, protože vždy bude téma. To určitě jo, ale najednou dospěl do stádia, kdy má pocit, že už není z čeho brát, jo. A jenom ten pocit, který má a který neměl celých těch, já nevím, předchozích, dejme tomu 8-10 let, nebo já nevím, jak přesně dlouho on hraje, a najednou ho má teď, nyní. Já si myslím, že ta dieta, na kterou se dal, mu prospěje a až se z toho stavu, povím to trošku vulgárně, vyliečí, protože možno je se z čeho liečit u nás, tak se do toho zase zakusne a mám dojem, jak povedal to tak natvrdo, že přestává, takže to bude... skoro až povinný odvolat, keďže má tolko priaznivců naozaj. Vám se to povídá, vám se vláda mydlí, ale, ale jeho delikventi už nemají smysl pro humor a na městských úřadech nesedí ti správní, kteří psali takové ty naprosto nesmyslné dopisy a ta hlášení. Ale no tak se to dá o něčem jinom. Víte, kolko já dostanem otázok, že já nevím, čo by se všetko muselo stať, abyste už nemali příčinu, alebo v akom stupně demokracii už satyra přestane mít funkci. Myslím si, že taky taký stav nemůže nastat. To jde len o to, akými očami se na to, na to všetko okolo seba pozeráte a čo všetko hodnotíte jako za povšimnutia hodné. Ale přesto máte pocit, že jistý druh humoru, který jsme znali ještě před rokem 89 a před rozdělením, že má najednou, to řeknu takhle lidově, utrum? No, máte v něčem pravdu, těžko to špecifikovat a teoretizovat o tom, ale humorista nie je len na to, aby bol hlásnou trúbou čohosi a čosi len tak, ako prenášal z jednej kopy na druhu, ale aby aj vymýšľal ako ďalej. Co jste vymyslel? No, já toho veľa vlastnou hlavou nevymyslím. Mňa za mňa vymýšlejú druhý zatiaľ. U nás sa už stalo, keď som vysielal v Bratislave, že sa dal sám pán nenahraditeľný ako počuť, že tomu Markoviče sa robí, ale za námety nám neplatí. Ale to je hezké, mám v něčem pravdu, že tady je určitý smysl pro humor a oni ale zase na to nemají copyright, takže nemusíte platit. Neautorizoval to nás. Tak, poledný klid, kdo se k nám dovolal, dobrý den. Dobrý den, tady je Marta, zdraví vás, Martinko. Dobrý den, paní Martičko, mě už by po vás bylo smutno, kdybyste se nedovolala. Zdraví vás odpojení klid a obzvlášť zdraví vašeho hosta, pana Markoviče, kterého mám. Ten se povedl, vidíte. No, opravdu, to se vám povedlo. No, to víte, já jsem šikovná holka. Jo, rozumíte, pane Markoviči, vy jste dobrý a já řeknu, že já jsem šikovná holka, protože jsem vás sehnala. Já jsem šikovná, že jste ho pozvala. A jestli můžu mít na něho pár otázek. Jsem s nimi. Dovolí mi to. Ano, já jsem tu vlastně kvůli tomu, jak se to nezdá teda. Já bych vás viděla na té obrazovce ráda častěji. Je to z vaší strany nezájem, anebo
z naší strany, z naší televize. To je skoro asi z mojej strany neschopnost. Já by som vám asi seba kriticky poznamenávám, nemal toľko čo povedať každý mesiac, si myslím. To je, priznám sa, z mojej strany a zo strany našej agentúry dohoda, že to bude raz za dva mesiace. No, viete, no, teraz by sa dalo možno robiť aj každý druhý týždeň, keď je to tak veselšie trošku, ale mám dojem, že by to už bolo trošku ako násilné a že dobrého veľa nebýva, tak sa snažím, aby to bolo raz za dva mesiace a trošku dobré aspoň. No, ja sa na to veľmi ráda koukám. Velmi ráda vás poslouchám. A teďka bych se ještě ráda zeptala, podle jakého klíče si vybíráte své hosty. No tak mal by být to člověk komunikativní, znamená taky, co ví rozprávat a nie je mu cudzí humor, to znamená aspoň trošku úsměvné, aby to bylo, ale alebo třeba znie příliš vážné. A mal by být asi aktuální, mal by vám čo povedať. Nemal by tam být člověk, který je sice strašně zaujímavý a milý a krásný a vtipný, ale vůbec ho nepoznáte, že však, takže malo by to být trošku aktuálne. Kvůli tomu je to aj priamy prenos, že je ten člověk tak momentálně zaujímavý v ten deň. Ty hosty si vybíráte sám? No, celkom sám nie. Samozrejme, že je to podľa môjho želania. Málo kedy sa splní celé to želanie, ale na to sú už takí ľudia, ktorí sú schopnejší v tom vytelefonovávať a mať trpezlivosť a mať presviečacie schopnosti. A ja už potom nabehnem už len, keď je to ľahké. A prídem za ním a poviem, tak ste chytení a teraz odpovedajte a pripravme to nejak. A ty texty k těm vašim písničkám spojovacím? Texty robí pan Strasser, to je textár, který robí na hudbu Alojza Boudu, kterého vidíte vždy za klavírom. Já by som naozaj možno vedel napísať nejaký text, dokonca nejaký som už urobil, ale nevedel by som to tak dobre a tak rýchlo ako pan Strasser. A potom by mě ještě zajímalo, když jste vysílal ze Slovenska a měl jste tam toho vašeho kolegu z té Kanady. Mm-hmm. On je tady, anebo se vrátil do Kanady? On je stále v Kanadě a sem tam přijde to zkontrolovat, lebo on je skladatel, hudobník, aranžér a tak, takže on občas nahrává nějaké muziky a v Bratislave je to lacnější jako v Torontě. Děkuju vám moc krát. Já vám děkuji za návštěvu. Děkuju vám hodně zdraví a hodně hezkých pořadů pro nás. To se zlatá, to vám z toho trošku aj nechám. Přeju si to pro sebe i pro vás. Děkuji vám. Já vám děkuji mnohokrát, Martičko, za to, že jste zavolala i za to, že jste tak dobře informovaná. Děkuji vám. Hezký den, naschledanou. Dobré odpoledne, pokud nám chcete zavolat, tak učiňte na číslo 24 501 401. Volačka na Prahu je 02, protože my si tady budeme povídat i v další hodině až do 15, ale mezi tím ještě přijde zpravodajství. Ale teď ještě máme na sebe asi takových, no řekla bych 8 minut. A to by mě zajímala taková věc, protože jsem kdysi četla knihu pana Kožíka, Největší z pěrotů, a už jsem tady jednou použila i to, čím ta kniha začíná, kdy přichází nějaký pacient k lékaři a říká mu, pane doktore, jsem unavený, jsem vyčerpaný, nebaví mě život, nemám radost ze života, co mám dělat? A on mu na to říká, tak na to vám poradím, abyste si zašel do divadla na Jeana Gaspara de Biro. A on mu říká, já jsem Jean Gaspar de Biro. Kdy vám je smutno, kdy nemáte radost ze života, co vás dokáže přivodit do nějaké deprese nebo splínu? Kdybyste potřebovali do divadla na Markoviče, abyste se z toho dostal? Já teraz vám budem asi připadat jako nějaký chybný, alebo čo, a nevěryhodný, a že tu hrám na vás, ale já jsem nemal nikdy nějak depresiv. Já jsem asi nějaká taká povaha, která, ne že by prostě nemala aj tuto schránku někde,
nevím, kde to bývá, ale asi se s tím dokážem vyrovnat, alebo zkrátka dokážem ty dvě dvere tam zavřít a jít okolo nich a zbytočně nenakúkať tam, kde ma to může deprimovat alebo rozčarovat. A nehovorím, že mě bývá smutno, nehovorím, že mám vždy dobrou náladu, to by som asi musel jít někam, patřil do ústavu, alebo to už by se nebyl normální. Ale tak jako so zlou náladou, tak jako například s trémou a podobnými takými negativními úkazmi sa dokážem nějakou tou vlastnou vôľou, která nie je zase až taká úžasná, ale dokážem sa pomocou toho odseparovať. Dokonca mám, to se s tím pochválím, to jsem si dokázal vybudovat, mám takú schopnosť, že než zaspím, třeba aj po velmi vzrušujúcom dni, kde sa mi prehráva zase, čo všetko som mohol a čo som nemal a čo som zblbol a čo už by som nikdy nemusel. A tak si poviem, dobre, a to sme si premietli a končím a spím. Takže to som strašne pyšný a ja možno, že už je to vekom a ja zaspím hocikedy, ale mám to, že človek by si mal nejak tak vedieť rozkázať a vedieť myslieť na veci, ktoré ho nejak skoro oživujú, povzbudzujú a nedeptajú do zeme. Poznám veľa ľudí, ktorí sa tuším až dobre cítia, keď sa môžu rozčúliť a môžu meditovať o marnosti sveta a to je pre mňa strašná zdržiavačka, strašná strata času, pretože keď si vezmem len toľko, koľko ja prespím, už to je škoda, ale to musím. No. To robím strašne rád. Ale ty si tak rozzářil. Že bych si možná dáchla, protože byste jako kdybyste dostal nějaký krásný dort nebo něco. No já jsem dneska spal 8 hodin a byl to zážitok. No. Jsem spal 3 a taky to bylo docela dobrý. No ale by se vrátil na 4 minimálně. Ne, minimálně na 4. Fakt, to víte, no. To. Ale dá to práci. Takže melancholický nejste a co vzteklý? Naštvaný bývám vždy jen na sebe. Naozaj, pretože ja neviem, to už som aj kde si možno povedal a napísal, že je skoro rovnaká strata času sa na niekoho naštvať, na niekoho nenávidieť, na niekoho zúriť. Ja viem, keby niekto ublížil mojim blízkym členom rodiny, alebo čo, možno by tu sa zjavila nejaká nenávisť, alebo zúrivosť, alebo čo, na niekoho, ale zatiaľ som, chvála Bohu, nemal tu možnosť a vždy prídem len na to, keď ma niekto naštve a ublíží mi a ja neviem čo, že to bola vlastne asi moja chyba, že som si s ním nemal začať a tak. A myslím, že sa najrychlejšie vyrovnám s tým, keď si to za sebou dám do poriadku. Milí posluchači, tak to je Milan. Môžem byť chvíľu. No, mne sa líbí Milan. Ja posledne som z Miloslava Šimka dělala zase Miroslava Šimka. Já vám budu říkat asi jenom příjmení. Posloucháte Odpolední klid, je tady se mnou Milan Markovič a bude tady i další hodinu, ale teď si dáme zprávy. A stále je se mnou Milan Markovič. Kdo se k nám dovolal? Dobrý den. Ahoj, tady je Josef. Zdravím všechny na frekvenci 1. Zdravíčko, tak teď budeme zase přes adresy, víte, dobrý den. Ne, dneska tady dám jinou otázku. Fakt jo? Díky tomu, že host ze Slovenska, tak si říkám, to mé téma, to je trochu mimo. Spíš bude takový mírně politický, když jenom mírně. Mám takovou otázku pro pana Markoviče. Kdyby opozice v Česku i na Slovensku prosadila referendum o znovu vytvoření Československé federace, jestli by byl pro? Ja si myslím, že momentálne napriek tomu, že sa tá Európa a vôbec svet kade tade delí a že nastala nejaká divná móda, myslím si, že za určitých okolností spolunažívania by to bolo to najlepšie riešenie. Ja som nikdy nebol proti samostatnému slovenskému štátu, Slovenskej republike, len som bol vždy za to, aby mi niekto, hoci kto, neviem, kto tomu rozumie, vysvetlil, aký je k tomu dôvod a prečo je to lepšie ako federácia.
a dlho pretrváva ta moja nemilosť teda u mocných u nás, keďže ma majú za, ja neviem, federalistu a čechoslovakistu, ale to len preto, že naozaj nič z toho, čo vlastne som si kládol ako za takú moju súkromnú podmienku, aby som mohol súhlasiť s nejakým iným štátotvorným štátoprávnym usporiadaním, sa nesplnilo. Nikto mi nepovedal dodnes, akú má samostatná republika jedinú výhodu. Takže kvôli tomu by som asi hlasoval za to, ale myslím, že je to veľmi akademická otázka. Jste tam, pane Josefe? Ano, děkuju za odpověď a přeju všem hezký den. Máte se pěkně. My vám taky. Naschranou, pane Josefe. Já jsem se teda chtěla zeptat na něco trošku jiného, ale tak mě napadá, u nás, když má někdo takový menší rozhled, tak se mu říká Čecháček. Já nevím, jestli u vás máte pojem Slováček, když je někdo maličký. To ne, to by se Felix mohl cítit dotknutý, ale myslím, že u nás je to, to nie je malý slovenský člověk. U nás tam malost, myslím, že skôr odrážená. A v takom tom búchaní sa do prst, takže to je skôr Slováčisko. A jaký si myslíte, že je zásadní rozdíl mezi tím Čecháčkem a Slovačiskem? A možná i mezi Čechem a Slovákem standardním? Ne, myslím, že mezi týmito dvoma nie je žiaden rozdíl, len v tom takom opticky ináč pôsobiacom pomenovaní. A mám dojem, že ťažko vyšpecifikovať rozdiely medzi národnými povahami tak blízkych dvoch národov, susedov. Dalo by sa samozrejme povedať, aký je zásadný rozdiel v povahách Severanov a neviem, Dána, alebo Švéda, alebo Fína a Taliana trebárs. Asi je tam ten temperament iný a tak ďalej. Možno aj u tých Tatrancov je väčší rýs, ako vy to hovoríte, oproti, ja neviem, tým Hanákom, trošku pomalejším, ale rovnako sympatickým, alebo tým Budejovičákom okolo tých jazier. Je to trošku iné, samozrejme, ale ja absolútne nerobím, alebo neviem a nemyslím, že by malo zmysel robiť rozdiely, ale špecifikovať rozdiely medzi nejakými národmi môže byť len zaujímavý a hodnotný Čech alebo Slovák, alebo Čech a Slovák blbec. No ja fakt som zatiaľ nezistil, aký je iný rozdiel medzi ľuďmi, bez ohľadu na národnosť. Tato otázka by možná mohla být trochu troufalá, ale přesto v době rozdělování našich států nebo našeho společného státu na dva se stydím a stud skloňovalo ve všech možných podobách, pádech. Měl jste taky pocit, že se někdy stydíte za to, odkud jste? To asi nie, ale nemôžete sa hanbiť za to, že ste Češka, za to, že je niekto Slovák. Môžete sa len hanbiť za určitých ľudí. Môžete sa hanbiť za to, že... Alebo môže vám byť ľúto, že ste sa narodili v takej dobe, kde si ľudia demokraciu nepamätajú a že sa dajú zblbnúť a slobodne si zvolia proste nástroj ďalšieho útlaku, trebárs, no. Tak jo. Odpolední klid Martiny Kociánové každou sobotu a neděli od 13 do 15 na frekvenci 1. Odpolední klid na rádiu frekvence 1. Pane Markoviči, vy když jste v minulém vstupu domluvil, tak jste mě přistihl pěkně na hruškách, protože já jsem vás tak poslouchala, že jsem v tu chvíli najednou nevěděla, co na to říct, protože když jste hovořil o Slovensku a o Čechách a o tom našem vztahu a stavu, tak se mi vybavilo to, co nedávno napsal v jednom sloupku pan Hanák, když začínal komentář o naší republice, že v Maďarsku před válkou stál v čele státu regent, ačkoliv Maďarsko už dávno nebylo královstvím a hodnost měl admirála, ačkoliv Maďarsko už dávno nemělo moře, protože Maďarům tehdy nikdo neřekl, že království a moře je nenávratně pryč. Tak já jsem hrozně přemýšlela nad tím, jak moc se to hodí na nás.
nás všechny. Takže já si myslím, že ta akademická debata o tom, jak bychom se zase mohli spojovat, je opravdu hodně akademická, protože v nejbližší době a v době, kterou asi my kdokoliv zažijeme, tak se žádné takové referendum nebude uskutečňovat, tím spíš se asi neuskuteční spojení. No, ale zase na druhou stranu docela dobře se zhora pak budeme dívat na to, jak to tady zase za nás lepí naši potomci. Až nás zase někdo ohrozí a zase budeme vědět, že to třeba. Když ten svatopluk těm svým synům dával ty rady do života o těch třech prutech, tak... No. Odtedy se u nás polámalo věci, nejen prut. Kdo se k nám dovolal? Dobrý den. Dobrý den, tady je Procházková Marta z Prahy 6. Bude mi 70 let, já to předešlám jenom proto, co vám potom řeknu. Já nemůžu chodit, ale chtěla jsem říct, že abyste si vůbec nic z toho nedělala, že vám někdo posílá anonymy. Vy jste milá. Tělesnění takové něžnosti, citovosti a inteligence, promiňte, mě dobrekuje jako malinko. Prostě nepočte. Nepočítám v to vaši krásu a tohleto. Ženy prostě se zabývají tím, že závidějí mládí a závidějí ušlechtilost, ale ti z toho žijou a prostě potřebují šířit zlo, ale nikdy nebudou šťastné. Aspoň já si myslím, že člověk má být každé maličkosti šťastný. Že se má z toho radovat. Já bych tohleto někdy, přestože jsem těžce nemocná, tak bych to a strašně ráda vás poslouchám. A je to moje jediné, co prostě teď momentálně mohu teda a co mě vyplňuje čas a všecko pozitivně na mě působí. Teď jsem ještě měla na pana Markoviče. Já vám jenom chci poděkovat, že jste moc milá, že přeju, aby brzy nebylo tohle to vaše jediné, co můžete, ale abyste mohla chodit ven a abyste se mohla projít. Já jsem myslel, že ani o mě nevětě, lebo stále mluvíte jen o krásě a inteligenci. Vy si možná vzpomenete, ale asi ne, protože je to dlouho. Co se týče pana Markoviče, já prostě, je málo takových milých lidí a tak dále, odvážných a... Statečných, já si myslím, že pan Markovič je statečný. Ano, mohla bych vymenovávat, toto říkám a tak dále, abych nezdržovala. Neuznávám rozdíly mezi Slováky a Čechy, až na určité výjimky teda. Já to nechci politizovat, takže jako, myslím, že potom, jak si jste přivedeni do takových trapných situací, ale vám, pane Markovič, bych ještě chtěla říct, že když jste měl pořád semaforu, jestli si na to pamatujete? Ano, samozřejmě. Ano? Ano. Tak na to si nebudete pamatovat, že jsme spolu hovořili o panu Šlitrovi. No, to vím, že jsem hovoril, ale už s kým to už nevím, no, to by som klamal. A vy jste mi podepsal teda mimo jiné program a byla jsem strašně ráda, že jsem teda mohla z očí do očí s vámi, protože jsem to tam znala, já jsem totiž tam pracovala od 60. roku. Takže jsem byla hrozně ráda, že jsem vás mohla, jaksi in natura, že jsem mohla proti vám stát a pohovořit pár slov. A teď hovoříte znovu. A teď je znovu hovoříte. No, sice jsem měla třesé hlas, ale jinak vám přeju všecko dobré obou dvou a vydržte. Děkujeme mnohokrát, ale vy taky. Děkuju. Opatrujte se, naschledanou. Děkuji vám, dobré zdraví vám. Naschledanou, děkuji. Naschledanou. Markovič, a kdo se k nám dovolal? Dobrý den. Alena tady. Zdravíme. Alena Děčín. Dobrý den. Já vás moc jako zdravím. My vás taky, paní Alenko. A chtěla bych se zeptat, jaké, já vím, že to jsou otázky jako na tělo, že, který dostává pan Markovič, hlavně o ty politice nebo tak nějak, ale jaký měl názor, když se tenka rozdělová republika a tenka jako reporter se ptal jako na Slovensku, když říkal, jaké mají jako ostatní názor, a ten jeden Slovák říkal, každá kráva má svou stáj. Jaký je jeho názor na to? No. To se tenka jako teda jako dost zamrzelo. No jistě, tak to větě, no, keď si, to má každý svůj problém, svůj pohled, no, někdo má to taký názor, jako já, jsem ho hovoril před chvílou, a někdo prostě žije na úrovni toho dobytka, o kterém hovorím.
Co s tím? No. Jsem nečekala. Já jsem myslela, že budete víc mlžit. No já bych jsem to jako naozaj takéto prirovnaně nepoužíval radšej. Ale proč nie? Každý má právo na názor, ale podle toho názoru asi hodnotíme. Dobrý. Já jsem jako dříve, jako já jsem spíš jako nevědomá, jo, takže jako vždycky jsem poslouchala jako váš ten pořád a málo kdy jsem tomu rozuměla, až jednou, když jsem byla doma sama, tak jsem to něj zaposlouchala a jste perfektní teda. Někdy, keď mi rozumíte, hej, no, opravdu, protože vždycky byl nějaký zruš, to víte, tři děti, že jo, a to je to tak, že vždycky člověk odposlechne, nebo to. A pak jsem byla nějak doma sama, holky byly ve stanu, manžel byl pryč a já říkám, a budu poslouchat pana Markoviče, ale pak jsem se řechtala, opravdu, máte jedničku. No, to chci opravdu poslouchat. Opravdu poslouchat, no. Ano. Je to takový zvláštní, ale pěkný humor. Dobře. Děkujeme moc, paní Alenko, mějte se hezky a díky za telefon. Ano, naschledanou a děkuju. Děkujeme vám, dovidíme. Naschledanou. Princi, co to čtete? To je taková hezká Shakespeareovská otázka, kdy na to princ odpovídá slova, slova, slova. A já mám tady tenhle výrok moc ráda, protože když to někdy čtu, tak mám pocit, že v podstatě Kralevic dánských spíše chtěl udělat legraci, když odpovídá slova, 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 že to vlastně jakoby zlehčuje a říká vtip a asi je to na náladě a jindy to čtu a mám pocit, že z toho vyznívá melancholie, beznaděj, skleslost. Co vy máte raději? Máte raději slova nebo slovo? Když to převedu na humor, tak máte raději talk show a forbíny, anebo třeba němý film a takové to úsporné vyjadřování. To nemusí záležet na tom, co děláte, že? Otázka je, co člověk dělá nikdy, ano, a otázka je, co by třeba rád dělal. Já si myslím, že se to aj nedá velmi porovnávat, alebo že se to nevylučuje navzájem. No, někdy máte chuť na to a někdy na tamto, ale to mi povedal kedysi Josef Abraham a já jsem se nad tím zamyslel, že naozaj, že slova jsou slabí mnohokrát a že u něho aj preto někdy on sám seba velmi kriticky hodnotí a hovorí, že preto někdy drmolí a nevyslovuje správně a tak, protože má vždy ten vnitřní pocit, že na mnoho věcí, mnoho javů, mnoho toho, o čem myslíme, niet slov. A já s ním dost souhlasím a proto obdivujem tých, kteří vedia veľa povedať bez slov, kteří vedia veľa povedať pohľadom, akciou, a teraz nemyslím samozřejmě ty akcie v formě akčných filmov a tak, ale zkrátka úkonom hlavy, pohybom ruky a napokon ty němé filmy mali voláče do seba. Ale také ty lidé uměli lépe číst. Asi ano, ano. Jsme zvyklí na přemíru slov. Možná. Ano, samozřejmě, tak ale zase slovo je nenahraditelné, pochopitelně to nás asi vidět. Je pravda, že byste si mohl dělat úkony teď tady v rádiu. To by jsem musel morzeovku vyťukávat na mikrofon, alebo já nevím čo, ale zase, no tak vďaka tej druhej signálnej sústave, ktorá je pochopiteľne mnohým z ľudí na obťaž, zase sa vieme vyjadrovať, vieme formulovať ako tak a vieme dávať dohromady tie slovíčka, ktoré sú mocnou zbraňou, ako sa vždy hovorilo. A ja sa to snažím zkrátka robiť inak ako ostatní, niekedy lepšie, niekedy horšie, ale je to vždy veľké dobrodružstvo dávať tie písmenka a tie slovička dohromady. Ja som sa ptala vlastne, pretože vím, že přestože máte talk show, tak váš oblíbený žánr je fejeton. No, a tam je zase naopak velká úspora slova, to musí být velmi výstižné, tak proto jsem si říkala, jako k čemu vlastně teda víc inklinujete. Já bych vás totiž více typovala na toho nemluvu, ku podivu. Ale jste mistr slova. No, já nevím, to možná len tovariš, ale já si
sa dá povedať a v shode s vami tvrdím, že i každá improvizácia musí byť dobre pripravená dopredu a že to nie je len bohapusté tlachání a zkrátka no, plýtvanie slovami. Takže ja radšej sa vyjadrujem písomne a v najhoršom prípade sa potom všetky tie hovadiny po sebe naučím a snažím sa to proste tak napísať, ako to bolo dlho, dlho premyslené. Napriek tomu, že to niekedy vyzerá, že je to práve vymyslené. To je pěkné, protože mi tak napadá, že my tady vlastně diskutujeme o Shakespeareově výroku slova, slova, slova. Já když to slyším, tak mám z toho takovou husí kůži, protože si co si pod tím představuju, a když slyším učit se, učit se, učit se, husí kůži nemám, ta slova jsou fakt taková, to je takový hovořin. No halo, klid, a kdo je tam, dobrý den. Dobré odpoledne, tady Jana z Prahy 4. Zdravím. Chci vás pozdravit, pana Markoviče především, protože to je fantastický chlap. Pálí mu to a mám na něj dvě otázky. Za prvé, zda si otázky, který probírá z hosty v jeho v Bránickém divadle na Šikmé ploše v jeho pořadu, zda si je připravuje dopředu a nebo reaguje podle odpovědí. A za druhé, zda pozná podle reakce diváků, že jeho humor kladně přijali. No, tak začnem odzadu. Samozrejme, že keď máte reakciu, tak viete, o čo ide. Že sa vám zasmejú, tak to zabralo. On to, neviem, ako to môžete pripraviť a neviete to do poslednej chvíle. Vám sa to zdá, že je to geniálne a potom prídete po nejakom skúšobnom vystúpení, že je to samozrejme kravinka treba. A zdalo sa vám to, ale rád do toho upúšťam. Nie som háklivý na svoje výmysly. Tie otázky samozrejme pripravujem. Každú jednu veľmi, veľmi starostlivo. Nie o všetkých vedia hostia dopredu do detailu, vedia témy samozrejme. Pokiaľ stoja vôbec o to, aby sme to pripravovali, mám všelijakých hostí, ktorí nechcú skúšať, alebo ktorí naopak chcú každé slovíčko. Takže napríklad, kedy si ešte v rozhlase s Karlom Gottom, to sme pripravovali skoro denne. To bola jedna vynikajúca úspešná relácia, keď mi už ten Karel išiel naozaj vrcholne na nervy, taký bol punktu star, ale bol naozaj vedel, prečo to robí a dopadlo to vynikajúce. No každý má iný prístup k tomuto. A ja si to radšej všetko pripravím a v tej televízii už aj preto, že som tam, že je to priamy prenos a musím presne skoro na sekundu skončiť a musím mať prehľad o tom, kedy, kto, čo, koľko asi bude hovoriť, no tak musíte to vyskúšať. A dokonca samozrejme to, čo vy vidíte v priamom prenose, to nie je pre divákmi prvý raz. My tam máme predtým ešte takú kamerovku, to znamená skúšku. Ja som to zažila, pardon, že skáču ano. Do řeči. Minulou sobotu som byla v Bránickém divadle na Šikmé ploše a moc sa mi to líbilo, miluju vás, opravdu. A pôsobíte na mňa ako antibiotika angínu. Vy jste se vylečila. Jste skvělý chlap a jen dál držím vám palce. Dokor, tak přijďte se zase někdy vypotit. Přijdu. Díky moc a naschle. Dovidenia, do počutia. Naschledanou, děkujeme. Čím se vlastně nebo kým se cítíte být? Já jsem nedávno někde o sobě přečetla jakože moderátorka a herečka a připadalo mi to, že je to trochu nepatřičné, protože to, že člověk hraje v jednom muzikálu, neznamená, že je hercem. A já se jim býtí necítím, protože to ještě dlouhá cesta. Vy jste vlastně vystudovaný novinář, jste novinář, jste moderátor, byl jste rozhlasový moderátor, televizní moderátor, mnozí by vás titulovali tak, a většinou to nemají tyto lidé, kteří dělají humor rádi jako baviče. Kým se cítíte být nejvíc asi? No bavič je priamy, myslím doslovný preklad toho anglického entertainer, čo je veľmi, veľmi známy a dávny pojem, takže ja sa necítim. Ak dokážem ľudí zabaviť, a to zase nedokáže úplne každý, a zase nedokáže mnoho iných vecí, tak nemám prečo sa na to hnevať. Ja som dokonca pôvodne učiteľ, pedagóg, teda to bola prvá škola, ktorú som skončil, až potom bola tá filozofia, tá žurnalistika. A jakú máte aprobáciu?
slovenčinu, ruštinu. Takže já jsem v tom 68. jako bol mluvčí na těch tankoch a tak. A nepomohlo, pochopitelně. No, takže vy jste to flinkal, tu školu. že to bylo v tom. No, ale tak momentálně... Já bych som povedal, že mnohý... A z těch telefonů a mnohých rozhovorů, to tak cítím, jako by mal suploval nějakého člověka pro styk s verejností, nějakého takového prostředníka, zprostředkovatele. A navíše ještě po vás chci, abyste odpovedali trošku humorně, vtipně. A to víte, že já přijdem do obchodu a jsem divný, keď aspoň nějak vtipně nepozdravím. A to už pozná každý tak z komikou a takých podobně postihnutých, že vás poznají tak z obrazovky nebo z rádia a je jim čudné, že jste odrazu vážný a okamžitá otázka je, nejste chorý, nejste nemocen. Tak, a přitom nikdo neakceptuje to, že ani ten majitel z Holovocu prostě na verejnosti nechodí s kalerábom v klope. Třeba to je normálné, ale komik musí být stále srandovný, jinak je podozřivý. A nechtěl byste být třeba, umíte si představit, že byste byl třeba tiskový mluvčí? Jestli mi to stačíte říct, než nám Benjamin sní i zbytek mikrofonu všech přívodových kabelů, protože se právě vzbudil. A v tuto chvíli tedy opět nám tady kácí všechny mikrofony. Už můžete mluvit? Mluvčí, albo hovorca po našem, to věděl bych si to představit, len je otázka, do jaké míry by akceptovali to moje vysvětlování té funkce, protože by mě to asi nebavilo robit tak, jako se to teraz robí, takže já bych na to asi vyniesl nějaký neřád. To byste vlastně musel říkat, tlumočit názory někoho jiného. No jistě, ale já bych asi do toho dával trošku svého. Je to samozřejmě teorie, já vím, že to... No to není to, to není, není já, možné, nevím, jako, nevím, je možné být tiskovým mluvčím. No, pozrite se, aj váš pan prezident Václav Havel tvrdil, to se budete divit, jako já budu nekonvenční a tak dále. Bylo mi to strašně sympatické. A či se mu to páči, alebo ne, a komkoliv z nás, nakonec musí se přizpůsobit tým protokolom a prostě a slávnostné oblečení a také to poradě prejavou a nějaká kolobežka. A tak, rozumíte? Je to pochopitelné a sympatické, že mal takovou vůli. Takže u mě by možno těž zostala len při tom predstavzatí a život by mě poučil. Posloucháte Odpolední klid na rádiu Frekvence 1 a musím vám říct, že ten slušně vychovaný pes od pana Markoviče Benjamin, který je tak vychovaný, že ve 3 měsících se nikdy nevyčurá, tak nám právě počural koberec. Tak to je jenom ten smích, protože pan Markovič se tváří tak strašně provinile, že... Já jsem na to upozornil, aby to nebylo na mě zkrátka. Ale už bereme telefon. Dobrý den, kdo je tam? Dobrý den, Bartáček ze Štětí. Zdravíme. Já vám moc pozdravuju a chtěl bych se zeptat pana Markoviče, proč na televizi Prima už není dáma, proč vymizela z televizní obrazovky pořad dáma. No, mali jsme zkrátka s Primou zmluvu na 10 častí a to se naplnilo, no. A je to tak hodně, že jsme se tak jako rozhodli, že ostaneme při této ukážce. Nemyslím si, že to bylo neúspěšné, nemyslím si, že by to byla věc na světovou výstavu, které třeba pokračovat do nekonečna, takže jsme se takto dohodli. A nějaký obdobný satirický pořad bude? No, tak... Vám to seznamování přijde jako satyra. To no, bylo hezké. Robíme na té ČT tu šikmu plochu a mám dojem, že aby se to stihlo robit na akej také úrovni, že to zatím stačí ta frekvencia. Jo, děkuji moc. Děkujeme vám, já. Děkujeme mnohokrát, no a pak pan Markovič už se seznámil a tak usoudil, že už nikdo další nepotřebuje. A jaký je vlastně váš vztah k seznamování? No, já jsem to nebral takovou tuto reláciu. Předtím jsem podobnou robil, zoznámte se prosím na Bratislave za jedinou možnost k zoznámení. Já jsem to vždy bral, takže mladí ľudia chcú zažiť recesiu, spoznať sa navzájom, spoznať prostredie televízie, zoznámiť sa so zaujímavými ľuďmi a treba zažiť nejaký ten zaujímavý víkend, tak sa na nich šťastie usmeje.
Ale napriek tomu veru z tých brajslavských sérií boli tri svadby, predstavte si. Rozvody opravdu? Už neregistrujeme, ale tři svatby, i ale keď to by byl pravda... dobrý, rozveďte se, prosím. A teď by byste tam za ně vyřešil a oni by odcházeli takový srovnaní s tím, že se tedy rozvedou. To už by se nepotřeboval astrolog, ale právníka. To už. Takže boli fakt aj nějaké sobáše z toho, aj, i keď teda nie priamo z tých zoznámených, ale tak hrozně vzadu se to tak nějako skrížilo a bylo to teda vlastně úspěšné v tomto. Jak zoznamovaniu je, že sa každý musí zoznamovať tak, ako mu to vyhovuje niekto na diskotéke, niekto prostredníctvom televízie a niekto prostredníctvom inzerátu, ale... Niekto internetu, no. No, trebárs, no. Takže... A jak by ste sa seznámil? Ja som sa zoznámil na lyžiarskom výcviku, kde som bol v tej stredne zdatnej skupine, moja budúca manželka bola v tej najslabšej, kde som ja vystihol tú príležitosť, že skrátka, keď padne, tak ju niekto musí zdvihnúť. Tak týmto takýmto veľmi lapidárnym až primitívnym spôsobom som stúpol v očiach a mám dojem, že sa to osvedčilo, že už dnes dvíhat netreba, pretože už neližujeme. Takže říkáte primitívne, lapidárne, leč účinné. Áno, áno, zrejme, áno. No možno by ona mala pre to iné vysvetlenie, ale zneužívam ten fakt, že tu nie je. Já mám už pro vás poslední otázku, protože ten čas, ty dvě hodiny nám tady s Benjamínem a s vámi utekly hrozně rychle a já se vždy ptám svých hostů na to též. Co byste v životě ještě rád? Nemusí to být nějaká vize hrozně vážná, nemusí to být ani splnitelné, může to být jenom takový váš sen anebo sníček, ale kde je nějaká taková vaše našlehačkovaná představa, co byste si přál ještě zažít, prožít, vidět, potkat? No, to je zaujímavé, ja o tom veľmi nejak nerozmýšľam o takýchto cieľoch. Ja chcem, aby to, čo robím, aby malo záujemcov svojich, zatiaľ sa to darí. Ja som asi stúpencom, čo si ja veľmi nepoužívam, citáty a podobné múdrosti, ale údajne... Tuším, Tomáš Baťa, teraz ešte ten najstarší, povedal, nemám žádný cíl, chci dojít co nejdál. A to bolo pre mňa dosť takým zaujímavým, skoro až mementom, pretože ten cíl to znamená zastávku a dosiahnutie čohosi a potom už len, ja neviem, čerpanie nejakého dôchodku alebo nejaké renty. Tomu môžeme říkať taky vize, ne cíl, ale vize. A to už je pak teda trošku něco jiného, protože ten cíl je opravdu víc dokonavý, jakoby, ale ta vize je taková nedokončená. Aha. To je no směřování. Tak to jsem povedal už asi jasně, hoci velmi nezajímavé, že teda robiť něco, co bude bavit mě rovnako jako těch, pro kterých je to určené. A to, že se mi to podarilo až teraz nějak po 50, to má svoje výhody, hlavně v tom, že už člověk nezblbne ani z pochvál, ani z nějakých hanlivých posudků. A zkrátka už je to člověk v takovém pokojnom období a hovorím, nezblbne ani z chvály, ani z hany. Takže já jsem spokojný s tím, ako se to ďalej vyvíjí. Mrzí ma, že vydělávám v podstatě na tom, ako se v těchto obidvoch štátoch sem tam nedarí, ale a že tvrdím, kým je tu aký taký chaos, tak z čoho asi mám z čoho žiť, ale pokojně se zaměstnám jako čokoľvek jiné, keď už naozaj tu satíru nebude treba, aj keď je to asi taká vízia nepríliš splnitelná, to všade treba. Pane Markoviči, já jsem moc ráda, že jste přišel, byť mě to díky vašemu kamarádovi stálo jedny boty, se tak dívám poctu. Vážně perforovat ale, ale to jsou kusadla. Ale jsem moc ráda, že jste si našel ten čas, že jste skutečně, byť tady nemáte žádné vystoupení teď momentálně, ne. Tak jste přijel speciálně do mého pořadu a toho si moc považuji, protože ty dvě hodinky s vámi pro mě byly hodně příjemné a takovým vyznamenáním, že jste se rozhodl, že se mnou tady prožijete. Každému. Ne, říkám. No schválně nám zavolejte, jestli jsem to takhle řekla každému. Já to říkám vždycky trochu jinak, já jsem ozrát, ale vy jste přijel zdaleka. A vy jste podobně dojatá z té dálky, jsem vlastně byla ještě s pana
štiky ředitele Valašského muzea v přírodě, protože ten přijel v zimě nemocný, protože to slíbil a přijel až z dalekých Valašských hor. Tak no pozor, já jsem byl v pondělok ještě v Prešově, třeba zjistíte to. A přišel jsem několi vám až do Bratislavy. Potom, ale já si myslím, že napriek tomu, že vás přece jen trošku poznám a s tím si to, co robíte, tak to je pochopitelně nejen kvůli vám, ale kvůli vašemu rádiu a hlavně tým poslucháčom, kterým máte čo povedať. Kdybyste nemali inokedy, tak nás nepočúvajú ani dnes. No, tak trošku jste mi vzal vítr z plachy, jakože se to neudělal jenom kvůli mě, ale já se s tím nějak vypořádám. Ne, děkuji mnohokrát a já myslím, že se tady neslyšíme naposledy. Tak všetkým příjemné popoludně, končí se zřejmě polední klid, já nevím, či to znamená automaticky poplach. to už necháme na posluchačích. Ano. Takže všetkým veľa zdraví a pekné júnové dni, aspoň do konce augusta. Milí posluchači, já vám děkuji za vaše telefonáty, za to, že jste si tady s námi povídali. Své kolegyně Janice Šepkové děkuji za to, že mi tady pomáhá všechny ty hosty obvolávat a že třeba pana Markoviče sehnala jeho agenturu a že díky ní jsme tady mohli dnes si s ním povídat. Děkuji Jarušce Tůmové za to, že byla v režii a že ten první hlas, který vždy slyšíte, a ten milý hlas patří jí. A jak říkám, vám děkuji za pozornost. Zítra se opět uslyšíme, bude tady se mnou pan Luděk Sobota. Mějte se moc hezky a něco pro to dělejte. Naschledanou. Dovidenia.